že teď přijde Laura Zbobin, Ploutkovi a to je potlesk! Halo. Tak ja by som zo srdca chcela poďakovať Adamkovej rodine, ktorá dorazila z Bruntálu a z Břidličnej. A hlavne za ich veľkú silu, ktorú museli v sebe nájsť, aby to zvládli. Všichni. Adámek byl skvělý člověk a byl skvělý syn. A já mu děkuji za všechno, co se mnou prožil, protože to, co jsem s ním zažila, bylo neuvěřitelné a já mu moc děkuji, protože to bylo možná ještě víc, než kdyby žil tady 70 let.
místo na zemi.